Takže ahoj, všechny vás zdravím a vítám vás u dalšího dílu seriálu Quick Info. A dnes... Dnes tu bude Bugatti Veyron. Takže máte se opravdu na co těšit? Ano, Bugatti Veyron, dnešní téma. Máme tu hned na úvod, jako vždy, tři informace. Je to Hypersport s 16-válcovým motorem, který má 1000 koní. Fakt 1000 koní. A potom se dělala ještě Bugatti Veyron, ještě nějaká silnější verze, která měla dokonce 1200 koní, si myslím, takže to bylo ještě silnější. A vyrábělo se od roku 2005 až do roku 2015, takže 10 let, ve spoustě verzích, tím myslím 3 verze. Byla to verze kabriolet, potom se dělala klasická verze a potom se dělala ještě nějaká ještě rychlejší verze posledních pár let výroby. A tady stálo přes 70 milionů korun. Ta cena je přibližná a za 10 let si ho budete asi kupovat za 80 nebo klidně ještě víc milionů, protože už teď se ta nabývá vlastně na ceně, že furt se zvyšuje ta jeho cena. A tohle, ano, maximální rychlost je 430 km. Máme tady obrázky a tady vidíte verzi kabriolet z posledních let výroby. Tady na tom prvním obrázku, tady nemá střechu, ale opravdu jenom kousek. A dost by mě zajímalo, jak to může 430 se staženou střechou. To fakt nechápu, jak by to mohlo jet, protože o tom musí mít podle mě nějak omezení, protože kdyby, nevím, ale to je fakt velká rychlost. Tady vidíme, to je teda ta verze z posledních roků výroby, tady to máme zevnitř a vidíte, že to žádný kostitřes není, jako je to fakt na sportovní auta je to fakt hodně pohodlné auto. Ten Ford Mustang, co jste nedávno viděli, tak ten je oproti tomu jako úplnej kostitřas, jo. Takže fakt je to pohodlné, tady klasický tachometr, rádio, tady pár tlačítek, samozřejmě, že nějakou navigaci tam nenajdete, ale normálně prostě dešťový senzor to podle mě má, úplně v pohodě to je. Tady vidíme verzi z prvních let výroby a ta se liší tady od téhle z posledních let výroby hlavně tím, že jak v nich nemá starší světla, ty ksenony, to když praskne, tak to je náhradní díl, stojí strašně moc peněz a tady koukám, že těch ksenonových výbojek je snad i víc, nebo co to tu vidím, takže to pak stojí, ale má to bohužel spousta dnešních aut, třeba i Škoda Superb a potom se majitelé prostě diví, že jedno světlo stojí, já nevím, 10 tisíc, takže to je fakt hodně. Co tu máme dál? Máme tady, a ta novější verze, ta už tam má právě jenom jednu a už se spoléhá na modernější LED světla. A já vám tedy děkuji za pozornost, příště se můžete těšit, buď na Fiat 500 nebo Renault Twizy, napište mi do komentářů, jo. Fiat 500 / Renault Twizy. Jo, jedno z toho se určitě můžete těšit, takže jedno z toho budete mít v příštím a vlastně už pátém dílu seriálu Quick Info. Takže krásný den, doufám, že se vám tenhle díl líbil teda. A mně nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit, takže naviděnou, pěkný den.